Ahoj lidi, ukážu vám nový update a 2 skrytý místnosti. Tady jsou nový updaty. Víte, že já nejradši jezdím tady tím. A jdeme se tady toto. Jako barva se mi nelíbí. A třeba modrá. A to se dá změnit. To je novinka, můžete si změnit to auto. Zkusíme si tady také. Oranžová. A co moje auto? Tak je zase, a pak je bílá úplně. Jo, jako úplně super. A to jsem zjistila nedávno, ne jako dřív, ale prostě ne teď, ale jako tady prostě drzo. A tak se můžete skočit, jestli jste víc další, tak můžete si skočit na druhou patro. Ukážu vám druhou skrytou místnost a to je známější. Tak kdo to neví, tak aspoň to ukážu. Pojedeme tady tím. Doufám, že to. Ještě rychlost. Počkat. Tak. A tady je to nebudem tam, ale a tady jestli dál půjdete, tak počkat, někde tady to má být. Jo, takhle. Lezete. A tady je skrytá místnost. Jestli kliknete tady, tak tady. A tady jsou kamery. A můžete se podívat. Tam máme znaky, tak tam běžíme. Tady dáme a můžeme. A tady je Jara. Vezmeme si baterku, protože se nevím kam jít. Tak půjdeme. A jdeme do banky. Tak to je pod bankou tamto. Tak můžete si vytrenkovat kámoša třeba. Jestli budete si hrát, tak tady tak můžete si vypenkovat kámoša. A pro dnešek to bude všechno. Tak čusík lidi.